Taneční vystoupení dětí všech věkových kategorií mohli zhlédnout obyvatelé Kozlovic v sobotu 26. května v kulturním sále obecního úřadu. Tato akce se zde konala před 4 roky. Stejně jako minule nesla název Tanec bez hranic. Tady nejsou hranice, jestli tančí malé nebo velké děti, dokonce měli jsme tu tenkrát i dospěláky, kteří tančili bez hranic, taky proto, že je to spousta žánrů. Vidíte od country, mažoretek přes moderní tanec, hip-hop, prostě všechno moderní. Celou akci zajišťuje občanské sdružení Sport pro všechny Kozlovice. Dětský taneční oddíl má dvě skupiny. Je to skupina mladší, kde je 15 dětí, a pak skupina starších dětí, kde je 10 dětí. Každá ta skupina tančí svoje choreografie, samozřejmě přizpůsobené věku dětí. Vystupovali zde ale také soubory ze Staříče, mažoretky z Rožnova či soubor družiny základní školy. Základní škola Kozlovice! Program zahrnoval taneční vystoupení těch nejrůznějších žánrů. Celkem se zde prezentovalo 5 tanečních spolků, které si připravili to nejzajímavější z jejich repertoáru. Dneska vystupujeme s 2 skladbama. První je moderní, je to na písničku My Oh My, a druhá je to klasika na Babetu. Country a šmouly. S kloboukama a čarodějnice. Dneska budu tančit šmouly. Program zpestřili také profesionální tanečnice. Poté se již prezentovali jednotlivé soubory. Jak se tanečnice a tanečníci na vystoupení připravovali? Někdy před vystoupením aspoň 3x týdně. Každé úterý, anebo na soustředění. Na to vystoupení jsem trénovala asi 1 týdně s družinou. Pro děti je tento zážitek cennou zkušeností a vystupovat je baví. Těšíme se hodně na vystoupení. Těším se hodně. Velký zájem ze strany rodičů a diváků tak možná zařadí tanec bez hranic do kozlovického programu častěji. Pro Českou regionální televizi Veronika Šarejová.